musím říci, že sociální demokracie dnes byla velmi nemile překvapena hlasováním koaličních poslanců o zákonu o střetu zájmu. My jsme předložili novelu zákona o střetu zájmu, která řešila určitý nedostatek či mezeru, která existuje ve stávající úpravě pro pobírání odměn ve správních a dozorčích radách ze strany uvolněných funkcionářů obcí nebo krajů. Dnešní pravidla jsou taková, že uvolnění funkcionáři obcí nebo krajů nemohou pobírat odměny za členství ve statutárních orgánech, jestliže v nich kraj nebo obec má podíl. Stávající zákonná úprava je ale obcházena tím, že tito funkcionáři jsou v řadě případů nominováni do těchto statutárních orgánů ne přímo obcí nebo krajem, ale například jinou právnickou osobou, která má v takovéto společnosti podíl, anebo jsou do těchto orgánů nominováni dceřinými právnickými osobami. To znamená, že je možné v dnešní situaci zastávající legislativy toto ustanovení zákona o střetu zájmu obcházet. My jako sociální demokraté jsme se rozhodli tomuto obcházení čelit, zpřísnit zákon o střetu zájmu a navrhli jsme jednoznačnou formulaci, aby bylo zřejmé, že jakmile je uvolněný funkcionář obce nebo kraje, rozumí se tedy placený zastupitel, například radní, starosta, místostarosta, primátor, členem jakéhokoliv statutárního orgánu, dozorčí rady, správní rady, ve společnosti, kde má obec nebo kraj podíl, tak nemůže již pobírat žádnou odměnu za členství v těchto orgánech bez ohledu na to, kdo ho do těchto orgánů delegoval. Je to jednoduchá novela, která zahrnuje jeden odstavec. Ten návrh zákona prošel až do třetího čtení a dnes se o něm hlasovalo v rámci třetího čtení. Pro návrh zákona hlasovali přítomní sociálně demokratičtí poslanci, hlasovali pro něj zástupci KSČM, ale pro návrh zákona nehlasoval jediný poslanec Věcí veřejných, ani TOP 09, ani ODS. Přitom jak zástupci strany Věci veřejné, tak i TOP 09 a konec konců i ODS tento nešvar obcházení zákona o střetu zájmu kritizovali, tvrdili, že podpoří toto řešení na půdě poslanecké sněmovny. Bohužel, když ten návrh na zpřísnění pravidel sociální demokracie předložila, žádný z koaličních poslanců pro něj nehlasoval. Myslím si, že nelze souhlasit s argumentem, že vládní koalice předloží vlastní návrh, protože po 9 měsících, kdy tady funguje současná pravicová vláda, tak vládní koalice v tomto smyslu žádný vlastní návrh nepředložila. Já se obávám, že i dnes to bylo jenom takové těšínské jablíčko, které bylo předhozeno opozici, a obávám se, že žádný vlastní návrh ve skutečnosti ani vládní koalice nepředloží. Je to o to smutnější, že Věci veřejné nebo i TOP 09 ve svých předvolebních programech slibovali, že tuto věc vyřeší a zabrání tomu, aby placení zastupitelé ještě si přivydělávali tím, že soustředí ve svých rukou jednu, dvě, tři různé dozorčí a správní rady a získávají díky této výhodě možnost velmi výrazných, někdy i 100 000ových odměn za členství v orgánech společnosti. Sociální demokracie je velmi nespokojená s tímto výsledkem hlasování a pravděpodobně v krátké době tento návrh zákona, možná ještě rozšířený o některé další změny, předložíme znovu, buď na půdě poslanecké sněmovny, nebo na půdě Senátu. Děkuji.